Dobrý den, ahoj, vítám vás už u 10. dílu seriálu Vyrob si cajk a dneska vám chci ukázat, jaký jsem si vyrobil do dílny regál. K jeho výrobě mě inspiroval Zdeněk Vařas, jehož videa možná znáte, pokud neznáte, tak doporučuji shlídnout. Takže ten regál je vyrobený v podstatě vždycky z jednoho hranolu, do kterého jsou vyvrtané otvory, přesně na kulatinu. Ta kulatina tam je vždycky nasazená, to znamená, můžu vysunout, když se mě nehodí, různě si to přestavit. Já mám teda ty tyče nastrkané všude. Celkem tady mám 4 takovéhle žebříky a používám to hlavně na uskladnění lišt. Dá se do toho dát třeba i dýha, ale to už chce mít ty žebříky třeba po půl metru, aby se vám neprohejbala. Takhle já mám tu rozteč asi 1,20 m. Výkres jsem vám vložil jako vždycky na stránky, takže mrkněte, jak jsem to vyrobil. Celkem to je zase jednoduchý výrobek. A pokud se vám něco takového hodí, tak si to vyrobte. Naschledanou a čus u dalšího videa.